Zdravím všechny, vítám vás u dalšího videa a dneska budeme dělat poměrně jednoduchý návod, ale většina lidí to bude přesto třeba na uvědomí, neví hned jak na to. A budeme měnit název počítače plus třeba i tu domácí síť, budeme si něco o tím řekli. Tak já se přihlásím jako administrator, který je samozřejmě dobře zabezpečený, bez hesla. Ale ještě Flash Pride, po mě chce, nic se zabývat nebudem ho stahovat. Tak jdeme na to. Musíme mít první, co je dobré, mít třeba tento počítač na ploše, nebo si tento počítač můžete otevřít. Ze start nabídky, a nebo ještě v ovládacích panelech, kde byly. Prostě Windows, ovládací panely, tu. Jo, tady máme. Mělo by to být v položce systému, ano, v této položce systém. Ještě jednu věc, kterou bychom mohli ukázat třeba tento počítač, aby ten systém se zobrazoval, aby tu nebyl obyčejný zastupce, tak je dobré, aby jsme třeba si dali přizpůsobit, pravím, samozřejmě kliklí, a dáme si změnit ikony plochy a tady si vybereme počítač. To tady chceme mít, ještě třeba můžeme i ovládací panely mít na ploše, takhle se můžeme přidat. Tady jenom trošku poupravím. Tak, to budu mít. Takže jdeme na to. Dáme si tento počítač pravím, vlastnosti a změnu počítače, dáme tady změnit nastavení. Počítač se jmenuje Virtual PC, jak tady mám napsané, pracovní skupina je domácnost, což je ve skupině, ve které pracuji. Tento počítač a chcete si tě vyně mít ve stejnou skupinu domácnost, aby vám mohlo probíhat sdílení. Povolit sdílené připojení k tomuto počítači, tady je třeba tak název počítače, změníme tady si napíšeme to z název počítače. To je to podstatné. Tady přejmenovat. To bude to domácí sítě, pracovní skupina, vidíte název počítače, můžeme změnit. Tak si tam můžete napsat třeba testovací počítač. Třeba testovací počítač. Ještě ono až to bude s pomlčkou, že některé znaky to nepodporuje. Vidíme. Tečka počítač, zkusíme. Taky nefunguje. Mezerou, tam nám myslím taky nepustí. Nenapatří takové znaky. To můžeme nechat jenom testovat. Bez toho a změníme. Samozřejmě, že tady se akorát dívám Microsoft server, tak. Že to asi nevede hačky, samozřejmě to bude ještě se změny domácí skupina a všecko, ale tady to počítač projeví až po restartování počítače a dáme restartovat později samozřejmě, aby jsme si to ještě něco řekli, tak tady najdeme, vidíte ještě, když jsme tady už tady jsme údaje o počítačích systému, počet, procesor, rámky, vyhodnocení, víte, že bude změněn tady informace o licenci, že to je legální. No, že tady tyto věci jsme třeba byli, tak když dáme si upřesnit, tak tady jsme třeba v ochraně, můžeme obnovení systému zapnout, vzdálený přístup, když tady jsme výkon upřesnit, co jsme měli v optimalizaci systému, hardware, správce zařízení, co znamená ovladače. Takže tady tento video hlavně slouží k názvu tohoto počítače změny a domácí skupiny. Kdybyste se chtěli přihlásit do domény, což může jenom profesionální systémy, tak to bychom museli zadat název té domény, na které se máme připojit a museli bychom zadat administratorské jméno a heslo a tím pádem by se tento počítač stal člen domény a fungovaly by tady doménové účty. Takže to bude asi pro dnešek všechno, co jsme si tomu mohli říct a budu se na vás těšit u dalšího videa.